No ale ještě jedno videjku, na který jsem se chtěl kouknout. Já jsem koukal, uh, ještě, jsem teda, ještě jsem teda nenatáčel ani to, protože to jsem začal až teď, že jo? A viděl jsem od Pedra video, kde píše, že vyhořel jsem. Co se mi taky stalo, pokud mě sledujete, tak to víte, že jsem že jsem taky vyhořel na konci uh, minulého roku. Na, na to tak jsem si říkal, že bych se na to taky mohl jít podívat, takže se jdem na to podívat. O co go? A třeba nám něco řekne víc. Jakože tady to téma otvírám proto, nebo chci se kouknout na to hlavně proto, protože nic dostalo taky, hodně lidí tady to téma bere úplně na lehkou váhu, že se to nikomu nemusí nic stát, že, že se vám to nestane a tady to, to jsem si říkal taky, úplně stejně, stalo se mi to, nebylo to příjemné, bylo to hnusný a nechci, aby se vám to taky, takže koukejte na tady ty videa, Berte si, berte si nějaký věci k srdci, co ty lidi říkají, co jste prožili, a nebuďte idioti a, a tak. No, nemusíte se na to podívat. Ciao. Já jsem Pedro, vítám vás u nového videa po extrémně dlouhé době. Ahoj Pedro. Dneska tady máme zase v úvozovkách jenom tolk, ale jsou tady nějaký věci, o kterých bych s váma chtěl mluvit, které bych vám chtěl říct, abyste věděli, co a jak. A já si myslím, že ten název tady toho videa um, asi mluví za všechno. <laughs> vlastně. Ani nevím, co víc k tomu říct, možná by stačilo jenom vydat. Uh, vydat... Pamatuju, že jsi malibu a protest. Kámo, četá, teď je to důležitý téma. Byl s tímhle tím názvem a mít tam černou obrazovku a, a vlastně by ani nebylo nutné tady něco točit, ale říkal jsem si, že možná po těch skoro třech měsících, co jsem na tady tom kanále nic nevydal, tak by možná bylo v ukázat, hmm. ukázat, že žiju že se mám docela fajn, že život normálně. Já jsem to měl taky 4 měsíce, no? Ty běží dál i bez. Ty zdar, ahoj! Jo, kanálu a bez mých videí. Čete pozdravte, ty Stejně tak předpokládám, že to je u vás, že se stalo během těch tří měsíců, co jsem netočil hodně věcí. Uh, jedna z těch. asi důležitých pozitivních věcí je, že jsme si pořídili pejska. Já. Teď dole za mnou, ono to asi nebude vidět, tak tam má pelíše, když třeba by ho někdy jsem chtěl brát do studia a tak. Hmm, co se Jsi týče kostára? mě a natáčení, tak pokud mě třeba sledujete na kanále Petru v svět, což vám doporučuju, bude to podle mě tady. Někde vyskočí karta, ha! můžete tam mrknout, jsou tam nějaký nový videa z potápění, jsou tam nějaký nový videa ze stezky a podobně, na stezku se ještě chystáme. S dětma jsem se byl potápět, to teď někdy vyjde. A... Já tam na ten, na ten, na ten, Petru se někdy kouknu, kámo, je to hrozně hezký, jakože tady ten, no, tady ten takový svět, no. Tak, takže... Vydávám tam pořád na Instagramu, jsem rozhodně stále a pořád aktivní, myslím si, že za zapos... Já když jsem kamo byl vyhořelej, to. jestli si to někdo pamatujete, byl jsem na Instagramu nějak aktivní nebo jako vůbec? Asi jako nebyl jsem, ne? To nebudu trošku víc Vojáčku, než normálně. No, se no ale teď asi už k tomu, co vás zajímá nejvíc. Ne, no, nebyl, nebyl, ne. Hm? Proč jste tady na to video klikli? A proč jste vlastně tady? A vy všichni, kteří na tohle video koukáte, tak jste dost Minimálně většina odběratelé tady toho mýho kanálu, jeden prostě jedni z milionu tady. Z milionu, tady mám plaketu, ještě si mi nestihla ani povědět. Ty, ty hajzle, ty hajzle, takhle machrovat. Támhle tu od Pidi Pedra, kterou jsem se rozhodl, že si tam nechám, protože nechci říct, že je pro mě cenější než, než tady ta opravdická, ale určitě pro mě nějakou citovou hodnotu má. Hmm. Pro mě by třeba byla asi jako cenější, to bych klidně řekl, jakože od, od dítě, když ti udělá kámo plaketu tvýho YouTube tno, tak to je krásné. A já vlastně nevím, kde začít. Uh, já když jsem točil to video před těma třeba měsícema, tak jsem si říkal, že je to jenom nějaký jako pf, pohodička, dočasná věc prostě, že jo, tak se mi teď týden nechce točit videa, mm. tak na to kašlu, jo. užiju si tady jednu dovolenou, nebo kam jsme jeli na vodu, nebo něco takového a, a pak se vrátím a budeme točit dál. No a ta moje <hým> pauza, když to tak pojmenuju zatím tak se protáhla, protáhla se docela dost, protáhla se na teď už, jak říkám, skoro tři měsíce a bylo to vlastně absolutně neplánovaný. Já jsem pořád jako uh, nechápal nebo ne, nevěděl jsem, co se jako děje. Několikrát v prů... Kámo, já jsem to měl úplně stejný. Já jsem si taky říkal, kámo, hele, dva týdny se tam chill, nepotřebuju nic, kámo, prostě furt se to prodlužovalo, furt se to prodlužovalo, až jsem si pak, kámo, prostě řekl, že jsem fakt vyhořel a pak až jsem s tím něco začal jako dělat. V průběhu toho, Léta, to bylo, no? nebo těch měsíců sem, nebo těch týdnů, jsem psal nějaký statusy, některý jsem smazal, některý jsem tam nechal, že už konečně začnu točit a podobně. Už jsem se tady připravoval i na Deer Hunter, nahrával jsem si jakoby novou mapu, jsem se připravoval, už jsem se tak jako chystal, že bych se podíval na Miner jako nějaký video, že přijdu na Miner a že jaký to tady je po dvou měsících, po měsíci. A tak jsem tady vždycky seděl, už jsem to měl skoro připravený a prostě a jednoduše to. jsem se to nedokázal, nedokázal jo. donutit nahrát. Já jsem dělal všechny možný jiné věci, než že bych nahrával video. Prostě já jsem tady uklízel, já jsem řešil nějaký prostě, nevím, investice, kraviny, prostě věci v, v okolo baráku, všechno možný a nemožný. Jenom prostě jediný, co jsem nedělal, je, že jsem prostě nedokázal natočit gaming a nevím Uh, mi to tak trvalo si to přiznat nebo něco, já už na sobě to jako vnímám už dlouho, ale vám to teďka říkám jako oficiálně poprý. Já jsem to měl kámo třeba úplně na hobno ty vole, mně to, mě to přišlo, já jsem to asi taky viděl, my jsme se přesilovali s klukama, bylo to super, a pak najednou ty vole, mě to přestalo jako bavit, jako YouTube celkově, ne to bydlení s klukama, a nejhorší bylo, že to bylo zrovna Tady, tady, to období, teď se vůbec tak necítím, se cidím, že je úplně super. Jo, je to taky možná i tím, že jsem teď čtyři měsíce nic nedělal, protože jsem, děl jsem, dělal tady to studio. A já jsem pak začalo, že začala zimní období a tam je to kámo na píču, protože ty máš z YouTube nejvíc peněz prostě. Máš najednou třeba o 150% víc, než bys si viděl normálně ve, v, v červenci třeba. Takže jako každýmu normálnímu člověku řekne, OK, teď na to musím dupnout. Morilo alkoholik Morilov. Musím vydělat prostě víc peněz, tak jsem na to dupnul, ale v tu chvíli už jsem věděl, že jsem prostě v píči, že se něco děje a já jsem na to dupal. Dělal jsem každý den video, každý den ty reakční, to streamy do toho, takže toho bylo tisíc a tohle se prostě srovnalo s tím, že jsem, že jsem prostě vyhořel. No. Nevím, jak je to možný, nemyslím si, že jsem se nějak jako Vystoval nějakým extrémním Sorry, jako, já jsem, já jsem... nátěžím nebo tak. Nevím, jestli už jsem prostě starý nebo něco, ale... Ale... Vlastně ani nemám jako oficiálně vodníkou potvrzený okay, jo, tybar, takhle děkuji. to vypadá, když vyhoříš, když prostě... Takhle to, to je přesný popis toho, jak to je. Nevím, uh, mož... Každý to má jinak, kámo, každý to fakt má jinak, tyhle to, to vyhoření, úplně. Já jsem... Já jsem si psal s jedním borcem, který začal hrozně chlastat kvůli tomu, jakože úplně brutálně... Já jsem třeba měl to, že já jsem nenáviděl celý svět okolo sebe. Pro mě bylo úplně všechno špatný. Jediný, kde jsem se cítil dobře, tak byla jako u rodiny, protože to tam vždycky mě rodina jako sejvovala, takže to. Ale jinak pro mě všechno bylo zlý. Jakože úplně zlý, vole. Možná, že to je jenom nějaká prostě už... Uh... Nevím, jak to říct. Nějaký stav mysli, já nevím. Okay, nevím. Bude, okay. Ale prostě tohle video jsem pojímal vyhořel jsem. Tak trošku se tak jako beru, že jsem vyhořel. Um, Máš díky. Tak říkám, nezjišťoval jsem si o tom nic. Mm, jediný, co jsem si tak jako řekl. Po nějaký době, po pár týdnech bylo, že prostě to nebudu hrotit, že prostě yes. to, co jsem říkal za posledních pár měsíců a let, že prostě pořád platí a že pokud se mi nebude chtít něco točit, pokud to nebudu chtít točit, pokud nebudu mít chuť na to natáčení, tak to prostě kurna dělat nebudu a to pořád platí a i když už cítím poslední měsíc, že by už možná něco tak trochu natočit šlo, tak to vnímám vnitřně, že to prostě pořád není stoprocentní jo. Jo. a já bych hrozně chtěl, hrozně bych si chtěl tady ty sednout, hrozně bych se chtěl do toho trochu jako opřít. Vyhořeně je pruser, každý to podceňuje a mentální zdraví pro lidi, na, na, na mentální zdraví plno lidí zapomíná. Je to tak, kámo? Tak je to tak, jakože naprosto souhlasím. Rozjet novou sérii z farmingu, dát si tady Huntera, ve kterém je nová mapa, kde můžete prostě ulovit tygry, podívat se na moje. Let's go, go určitě, rád pokycám, kámo, o tom, rád o po tom pokycám. Než třeba přijde nějaký nový, nebo ještě než, než prostě Miner Plus skončí, možná rozjet nějakou novou sérii třeba. Z... Kámo, tam je, tam je, u naší práce jako youtuberů záleží na koho, je, že máme super peníze a peníze nám chodí, i ty měsíce, co my nestreamujeme, protože furt někdo kouká na videa a furt se tam ukazují ty reklamy. Takže paráda. I když ty nepracuješ, tak já jsem třeba ty čtyři měsíce nepracoval a chodili mi furt z YouTube peníze. Je na hovno, když vyhoříš, ale chodíš do normálního zaměstnání a nemůžeš si dovolit prostě dva měsíce být bez peněz, nebo měsíc být bez peněz vůbec. Tak je to pak na píču, protože ty si fakt musíš jako nějak pomoct, musíš něco ve svém životě změnit, musíš si najít nějaký koníček, jakože musíš, protože jinak tě to kámo dojebe. Musíš se najít, co tě baví. Mně třeba kámo baví, mě třeba baví kámo, mně baví zbraně, takže vole, začnu chodit ty vole na, na střelnici za chvilku. Těším se na to jako kot. Baví mě auta, tak, tak je s jezdím autem, ty vole, víš jak. Jakože každá, každý něco, nebo mě baví vaření, kámo, tak si uvařím. A to je pro mě, kámo, prostě vypnutí. Úplně vypnutí. Jo, takže, ne, jak to říká David, kámo, nepodceňujte to, nepodceňujte to, nebuďte idioti. Teď mi třeba ze streamu odešlo 80 lidí. Jakože, nepodceňujte to. Fakt to nepodnesu, není to píčovina. s Gamerem, nebo Survival, nebo tak. Já se na to vlastně i takhle, jak o tom povídám, hrozně prostě těším. Prostě problém s tím. Reálně si sednout, zapnout to natáčení a začít natáčet. Yes. Uh, I tady k tomu videu jsem se relativně dlouho odhodlával. Dále, Už věží, jsem to měl v hlavě, že něco takového natočím a nahraju pár týdnů. A prostě jsem se k tomu odhodl až teď. Jako, v druhý polovině, respektive ne, na konci srpna. Dřív jsem to prostě nedokázal, takže... Ani nechci říct, že se vám omlouvám, já ne nemyslím si, že se mám jako za co omlouvat, ne, já vůbec. jsem uh, nikomu nic špatného neudělal. Jenom prostě vám říkám, jak to je. Uh... Ale, ale je hustý, že tohle to Pedro říká, protože já když jsem uh, začal zase natáčet, tak já jsem měl taky potřebu se omluvit, ale vlastně za co se mám já omlouvat? Za to, že jsem prostě nezvlád jakoby něco, co já jsem neznal? Za to se nemáš omlouvat, kámo. Je důležitý, že se z toho dostal. Nikdo se z toho, kámo, v životě nedostane. I když to mohl být nejsilnější chlap, nejsilnější žena, tak se z toho kámo v životě nedostane a v životě bude v, úplně v hovnech. Takže je důležité, že se ten člověk z toho dostane a nemá se za to co omlouvat. Je to lidský kámo. Vlastně mám si poděkovat všem, kteří na tady to video koukáte, který jste ještě nad mým kanálem a nade mnou nezlomili hůl. Mm, tak si poděkovat za podporu, za tu podporu, kterou mi dáváte. A chtěl bych vás ujistit v jedný v jedné důležité věci, kterou jsem si minimálně pozitivní věci, kterou jsem si minimálně za ty dva až tři měsíce uvědomil. A to je to, že ještě nejsem jako připravený na to skončit, ještě, ještě nechci skončit, ještě to necítím. A kdyby tohle měl být můj konec na YouTube, tak bych byl teda dost zklamaný po 12 letech, který jsem tomu věnoval, který jsme si my všichni možná někdo mi někdo víc věnovali navzájem. A to by byl teda dost marný konec a určitě nechci skončit tak, hmm, že najednou prostě tak jako to vyhasne a najednou se nebude nic dít, jakoby nic. To rozhodně, to rozhodně není ten směr, kterým bych chtěl jít. A jak říkám, rozhodně v hlavě, ještě jako nejsem, uh, nejsem rozhodnutý a ani nechci. Ne, nevnímám to tak. Nemyslím si, že to tak je. A nechci to tak, aby to ještě skončilo. Ještě cítím, že yes. hmm. ještě mám co nabídnout. Uh, I v té záplavě skvělých nových lidí a talentů tady na YouTube a nových kontentů a tak tak pořád se tím, že v sobě je nějakou sílu, možná nějakou iskru, možná nějaký charisma, možná něco. Uh, mám, uvidíme, jestli to někde v sobě ještě najdu, jestli se ještě tak trochu pochlapím a vrátím to se zpátky do nějakého pracovního gamingového koloběhu. A když ne, tak ne, ale jak říkám, já jsem na 99% přesvědčený, že jo, že tam někde je. A že ještě nějakou pěknou řádku videí natočím, ať už gamingového nebo negamingového charakteru, takže... To je asi to, co jsem vám chtěl říct. Nechci to tady nějak extrémně dlouho okecávat, to je hláška, kterou si nemůžu prostě odpustit v žádném videu, ale chci vás jenom poprosit ještě o nějakou trpělivost. Teď jsem si stoprocentně řekl, že do konce srpna určitě nebudu žádný gaming hrotit, že ještě je těch 10 dní. Kámo, tohle to je nejdůležitější, si kámo uvědomit, že to prostě... Ne, Nemusíš, an, kámo, ani bys neměl to hrotit. Nic si nestojí za to, kámo, abys byl úplně v píči. Jakože fakt. Si jakoby o to odpočinu, yes. že ještě je si dobře. prodloužím jak kdyby tu pauzu. Mm, ještě pořád prostě, mm, to tam nemám. Necítím se ještě na to pořádně. Byť je teda pravda, že na Hero Hero natáčím, pokud byste chtěli, můžete tam mrknout. Tohle prostě nás není žádná reklama na Hero Hero. Je to prostě jenom ne. jako info, straně, že točím právě na ten Petrův svět, můžete, nemusíte, je tam mafie jednička, ale nemusíte se bát. Mám už v hlavě nějaký nový věci, nějaký nový nápady, možná i ne charakteru, který bych chtěl vydat tady na Pedros Game. Tak uvidíme, kdy se k tomu dokopu Super. a kdy to prolomím, tu hradbu pomyslnou nějakou, kterou tak jako cítím, že tady někde mám prostě mm. neviditelnou hradbu, kterou jako nemůžu pořád, pořád jako prolomit, i když už v sobě cítím, že ji prolomit chci a chci ji prolomit víc a víc, tak doufám, že to bude co nejdřív. A děkuji vám, to moc, mi že jste taky, tady. Tyhle. Děkuju vám moc, že koukáte tady na to video, že jste ho dokoukali, až sem možná jakýkoliv dobrý, hezký komentář nebo i nehezký, <laughs> to samozřejmě nemůžu poročit, tak můžete klidně napsat tady dolů uh, a já doufám, že se velmi brzo vidíme u nějakého dalšího. No kámo, super. Kdybyste se chtěli kouknout, já jsem tady to téma rozebíral víc, já jsem otočil taky na svůj hlavní kanál, můžete se podívat, počkej, já když tak tady ho najdu. Tady ho máte, když tak před pěti měsíci jsem vydával. Dokonce tam mám v pozdějších, je tam pan Kvapilík, který, což je psycholog, terapeut, tak se na to můžete podívat. Je to 40 minut, je to sice 40 minut, a je to dlouhá doba, ale je to lepší, než pak 4 měsíce nebo 3 měsíce, byt vyhořelej. Tak se na to můžete kouknout a srovnat si to. <laughs> to je asi všechno. Kvápa je Fryer extrémní. Jo, kámo, ty vole. Úplně super člověk. Jako fakt super člověk.